Ahoj děti, podíváme se na stranu 31, prostorová geometrie. Prohlížím si úvodní žlutý rámeček a co vidím? Nějakou stavbu z krychliček a ta stavba je popsaná šipkami, které směřují od zhora dolů. Každá šipka směřuje na nějaký sloupeček, každá šipka je nadepsána velkým tiskacím písmem a tady je ještě nějaký čtverec rozdělený na čtyři části a jsou v něm číslice. Co ty číslice znamenají? Nerozumím. To chce video. Jdeme na to. Prostorová geometrie. Tak. Tady vidím plánek. Ten je podobný tomu plánku. Na... A a, B, C, D jsou popsaná políčka toho čtverce. Dobře, co to znamená? Jej, ten plánek se zvedl, takže jeho kopí mám teďka tady nahoře. Co se stane dál? Napadají na ten plánek krychličky ze zhora dolů. Aha, a vytvořili nějaké sloupce a co s tím? A Toto je sloupec A. Najednou se stavba stala průhlednou a ve sloupci A jsou dvě krychle. Jo, už mi začíná svítat. Sloupec B ve sloupci B je jedna krychle. Ve sloupci C to je tady, že jo? Ano, tam je také jedna krychle a ve sloupci D není nic. Tam není žádná krychle. Nula krychlí. Jo, tak. Tohle znamenají ta čísla. Ještě jednou mě to ukážete. Tak dobře, plánek nahoře jeho kopie. Napadaly nám tam krychličky a teďka jdeme počítat. Tam dozadu úplně nevidím, ale ono se to stane průhledným, takže ta, ve sloupci A dvě krychle, sloupec B, to je tady. Tam by měla být jedna, jenom jedna, že jo? Ano, jedna krychle sloupec C, bereme to po pořadě, 1, 2, tak to vidím tady ze předu, taky krásně, dvě krychlé a ve sloupci D tady jedna krychlička. Tak já už tomu rozumím tohle je takový zápis té stavby a každé to číslo znamená počet krychlí v daném sloupci. Toto je sloupec A, toto je sloupec B, toto je sloupec C, toto je sloupec D. Zkuste takovou stavbu podle tohodle plánu postavit.